Zdravím všechny, moje první objednávka z kreativního světa. Takže když uděláme všechno, co tam máme, je. Tak, Fimo, hmota, pardon, jsem mimo záběr. Tady tato, šedá. Tak, pokračujem. Jo, tady to je nějaká velká. Další Fimo hmota. Ta je bílá. Další. Ta je také bílá a ta by měla být ta Fimo Airlight. Si myslím já. Tak. Tady máme. Jo. To byly tekuté perly. Myslím levandulová nebo nějak tak. Tady máme další Fimo. To bylo, myslím, dřevo, nebo tak nějak. Další Fimo. To je tak něco podobného. Teď nevím, která byla která, tak tohle je dřevo a tam to byla asi terakota. Tak. Tady tohle, jo, tohle je stříbrná, zaostří se, stříbrná barva. Tady máme černý, černý akrylový fix, Triton Creole. Takto. Co tam máme dál? Tak, zlatá. To je taková růžovo-zlatá. Tak. Pak máme bílý fix Creole. Triton. Tady máme lepidlo školný. Kleopatra 2 kg, myslím. Tak. Bílou akrylovou barvu. Tý není nikdy dost. Goja, jsem zvědavá. No a poslední, co se nám to tady mačká, to máme taky fix Triton Creole. Jo, jedny byly, tohle má úzký hrot. Zaostří se, nezaostří se. Ne, tohle má ten širší hrot. A tady tyhle. Jo, tady je ten, kde seš, tady je ten úzký a ta černá, to je taky široký hrot. No, moje první video, doufám, že to k něčemu bylo. Jinak to, co tam vidíte, to je chodítko. Tak se mějte, páčko.